Rostislav Kocourek, Svět žaluje Norimberku. Část 8. Schacht a spol versus Streicher a spol. Schacht se štítí Streichera. Nechce s ním chodit. Funk se štítí Streichera. Říká, že už byl dostatečně potrestán tím, že musí po celou dobu procesu sedět vedle něho na lavici obžalovaných. Neurath se štítí Streichera. Jodl, Keitel, Rieder nebo Rieder, Denitz, Papen, ti všichni se štítí Streichera. A nejen Streichera. Štítí se nacistů. Štítí se parvenů. Štítí se nacistické chátry, která se dostala v Německu k moci. Nechtějí s nimi chodit na procházku po vězeňském dvoře. Nechtějí s nimi sedat při jídle. Nechtějí, aby byli s nimi stotožňováni. A nechtějí být stotožňováni s jejich činy. Schacht se nechtěl podívat na film o koncentračních táborech, protože s tím přece on nemá co dělat. Co mu to ukazují? Proč ho s tou chátrou dávají dohromady? Jeho, prezidenta Říšské banky, jeho, velkoadmirála, jeho, polního maršálka, jeho, diplomata a ministra zahraničních věcí, jeho, šlechtice staré rodové tradice. Což pak obžaloba nevidí rozdílu třídy? Ano, obžaloba vidí rozdíl. Vidí dvě jasné skupiny obžalovaných. Skupinu Schacht a spol a skupinu Streicher a spol. Skupina Schacht a spol je nejméně o třídu vyšší, to znamená odpovědnější, to znamená vinnější, to znamená trestnější. Neboť Streicher, Hitler, Göring, Hess, Schirach, Ribbentrop, Seyss-Inquart, Saukl, Frank, Speer, Fríče, Kalterbrunner, to jsou zjevy přechodné, jacísi sezónní zaměstnanci společnosti pro pořádání pochodů do Valhaly. Když to pánové Schacht, Krupp, Papen, Neurath a spol. Jsou potomci zakladatelů této společnosti, již možno nazývat také společností pro využitkování periodické šílenosti německého národa, dnešní její ředitelé a hlavní akcionáři, vlastně jediný její akcionáři. Oni reprezentují průmysl, junkerství, armádu. V každé sezóně německého záchvatu se jmenují sezónní zaměstnanci jinak a jednají jinak. Předposlední se Adolf jmenoval Wilhelm a místo ruky zvedal špičky k níru. Akcionáři a ředitelé se jmenovali stejně průmysl, generalita, junkerství a jednali stejně. Vedli představitele státu německého tak, aby jejich společnost vydělávala. Wilhelm, dříve než podzimní listí napadané, byl žabař. 9 milionů mrtvých a trochu hladu v Německu bylo na systém, který jim pro válku, pro tu první, vybudoval a o kterém jim tvrdil, že stačí na vítězství. Vzali mu to z ruky ještě včas, dokud se dalo i na porážce něco vydělat. A vydělávali. Na inflaci, na reparacích, na tajnosti zbrojení, na revizi Versajského míru. Miliardy vydělávali, ale oni od jak živa chtěli biliony. Chtěli mít všechno, co vydělávají všechny evropské průmysly dohromady. Chtěli být koloniální bosové v Evropě. Chtěli mít lacinou otrockou práci, ne až někde za mořem, ale pohromadě, blízko sebe. Kolonii neohrožovanou nebezpečím moře, jež nikdy pořádně ani nepoznali. Generálové chtěli být nejvyššími veliteli oblastí velikosti celých států. Junkeři viděli nedohledné roviny Ukrajiny s lidmi lacinějšími než dobytek. A finančníci
potřebovali všechny ty prospěchy nechat probíhat svýma rukama. Společnost Schacht a spol. Si vybrala Adolfa a jeho tlupu. Tak byl stejný její ideál s ideálem aktivních složek německého národa, že to nestálo ani mnoho, daleko méně než malinká revoluce v Jižní Americe. Lid chtěl totéž, co Schacht a spol. A Schacht a spol jen dirigovali. Tak, aby výboj byl strašlivý, aby se Německo v poslední chvíli nezhroutilo, aby armáda byla dokonalá, aby Německo mělo převahu drtivou. Hitler a spol tuto práci jenom vykonávali. A Schacht a spol vydělávali. Milion dali, miliardy schrabovali. A vším tím připravovali zbraně a armády pro dobytí zisků, které se ani nedali ohodnotit. Lidu slibovali právo být svrchovanými pány vůči jiným národům a dali jim to právo. A německý lid tohoto práva užil takovou měrou, že to bylo až nepochopitelné. Sestoupil na nejnižší dosud známou úroveň lidstva. Společnost pro využitkování německého nadčlověčenství měla jednu zásadu. Že pracuje bez rizika. Když se to nepovedlo, museli zaplatit jiný, nejprve jiné národy. Když to nešlo, pak teprve tedy Němci. Ti ostatní Němci, nikdy ne členové a akcionáři společnosti. Jenomže tentokrát jim to nevyšlo. Zaplatí také. Zaplatí jen proto, že je Adolf Hitler se svými společníky přerostl. Tak stělesňoval, co chtěli oni sami a co bylo ideálem německého národa, že ho nemohli srazit ve chvíli, kdyby se byli mohli nějak z toho vymotat. Někteří se o to snažili, až v době, kdy bylo prohráno, ne v době, kdy se zločiny dařily. Chtěli s ním skoncovat, ne pro zločiny, ale proto, že cítili, že bilance se nevytváří příznivě. Ani to se jim nepovedlo. Tak horlivě přikládali do kamen, že se nedívali, jak jim to mléko už přetéká. A když v kuchyni bylo plno čmoudu, nemohli se starat o Hitlera. Přece starali se o sebe. Museli psát dopisy svým kolegům ze studií, odvolávající se na stejnou barvu kravaty. Museli si vyhledat staré pojetí vojenské cti, šlechtické cti a jiné zbytečnosti, které kdysi zahodili, protože si byli jisti, že až vyhrajou, takové hlouposti potřebovat nebudou. Museli si vyhledávat staré učebnice mezinárodního práva a hledat mezery, na něž by mohli narazit to, co udělali. Museli se starat o zabezpečení peněz, jež si uložili, aby pro všechny případy měli něco na pobyt v cizině a nemuseli v Německu prožívat poválečná léta, kde nebude lze, jak se patří, žít. Už nejsou stoupenci Hitlera. Už skoro nikdo v Německu není stoupencem Hitlera. Akcionáři dnes říkají, že nikdy nacisty nebyli, že byli dobrými Němci staré německé tradice a že se nemají za co stydět, že konali svou povinnost. Schacht podepisoval, Funk organizoval válečné hospodářství, Neurath dělal ministra a lidumilného protektora, Keitel a Jodl dělali jen, co musí dělat řádný voják, vykonávali rozkazy. Papen dělal diplomacii v zájmu své země. Rédr bojoval podle rozkazů. Denis, jak by smet. Svinstva dělali přece jenom nacisti. Jen Streicher dělal antisemitismus. A ne Schacht, který jen peníze a majetek židů urgoval pro pokladnu a užíval ještě dříve, než perzekuce nabyla velikých rozměrů. Funk také nedělal válku.
On jen připravoval v dobách hlubokého míru státní hospodářství tak, aby válku vydrželo několik let. A Neurath se přece choval slušně, tvářil se příjemně na háchu a povražděním studentstva, vykořisťováním protektorátu, vyhláškami hrozícími, že budou potrestáni nejen viníci, ale všechno české obyvatelstvo, tak tím jen udržoval pořádek. Papen, copak ten se má cítit vinen proto, že byl chytrý a že jej představitel německého státu posílal na nejobtížnější jednání? A to, že se mu povedlo oklamat druhé státy, kam by to vedlo s diplomacií, kdyby to byl zločin? Keitel a Jodl a spol. Nejsou tu jako vojáci. Nejen poslouchali rozkazů, jichž nesmí uposlechnout dobrý voják, ale vydávali rozkazy a kvůli pikle proti míru organizovali a prováděli zákeřnou válku. Byli nemilosrdní a krutí, bojovali proti civilnímu obyvatelstvu a organizovali masakry. Jen na lavici obžalovaných se štítí Šacht a spol sousedů firmy Streicher a spol. V žalobě jsou všichni svorně vedle sebe. Pátý týden. Pondělí 17. prosince. 6 zločineckých organizací. Ve 4 posledních dnech před vánoční přestávkou hodlá obžaloba přednést důkazy o tom, že 6 nacistických organizací má toho na svědomí tolik, že mohou být soudem prohlášeny za organizace zločinecké. Smyslem tohoto prohlášení by bylo, že mnoho tisíc členů těchto organizací mohlo by být spojeneckými soudy odsouzeno bez dalšího pro pouhou skutečnost, že byli členy takovýchto organizací. Tito další obžalovaní by mohli proti takové obecné zásadě uplatňovat jen důvody čistě osobní, jako je donucení být členem a podobně. Americký žalobce Jackson žádal soud, aby umožnil nepřerušené předkládání důkazů a aby obhajoba během přednesu obžaloby se svými námitkami nemohla vystupovat. Po přednesu může uplatnit každou námitku. Je to tedy týden, který má umožnit rychlý průběh procesů proti dalším válečným viníkům. Jejich počet je odhadován na několik set tisíc Němců. Myšlenka prohlásit nacistické organizace za zločinecké je myšlenkou prezidenta Roosevelta. Dohoda na Jaltě je právním podkladem norimberského procesu. Jackson řekl, že by se Spojené státy severoamerické nebyly účastnili takovéhoto způsobu dokazování viny, kdyby nebylo v úmyslu postihnout několik tisíc dalších, kteří jsou stejně tak vinni těmito zločiny, jako ti, kteří sedí dnes na lavici obžalovaných, jen jsou méně nápadní. Za zločinecké organizace nebo skupiny mají být prohlášeny Říšská vláda, protože je odpovědna za nacistickou politiku a její výsledky, jimiž jsou všechny žalované zločiny. Sbor politických vedoucích NSDAP, smetánka všech nacistických zločinců, všechny druhy a stupně SS, všichni členové gestapa, dále SA, jež učili nacisty, pány německé ulice a získali si dostatečný rejstřík viny jako páté kolony. Jako 6. skupina je jmenován generální štáb a vrchní velitelství německé branné moci. Obžaloba o tom říká, že žádá, aby byly prohlášeny za zločineckou skupinu, protože jejich existence a tradice znamená stálou hrozbu pro světový mír.
nestojí před soudem, protože sloužili své zemi, ale protože ji ovládli a spolu s jinými ji zatáhli do války. Ne protože prohráli válku, ale protože ji začali. A pro zločiny proti lidskosti a pro zločiny válečné, jichž se dopustili při jejím vedení. Program SS na příštích 1000 let. Při jednání o prohlášení SS za zločineckou organizaci má americká obžaloba výtečného svědka, neboštíka Himmlera. Všechno, čeho je k odsouzení této ostudné nacistické formace zapotřebí, řekl Himmler v roce 1943 ve velké posluchárně zhanobené Charkovské univerzity a o několik měsíců později v Poznani. V obou těchto řečech pověděl Himmler, jak si představuje Německo svět po vyhrané válce. A protože byl velkorysý, naznačil program na celých 1000 až 2000 let. Vidíme do vzdálené budoucnosti, protože víme, jaká bude, vysvětluje nejasně svoje jasnovidectví. Válka se vítězně rozhodne na východě vybitím a vyvezením Rusů. Jejím výsledkem bude otevřená cesta na východ a v několika stoletích světová germánská říše. Hned po skončení války, zatímco ostatní budou odpočívat, zahájí SS horečnou činnost, jako by za 6 měsíců měla vypuknout ohromná ofenziva. 30 divizí SS v dokonalém pořádku musí být oporou říše při jednání o příměří nebo mír. Jakmile nastane mír definitivní, přijde doba pro SS. Germánská říše, nikoliv německá, potřebuje organizaci SS pro příštích několik století. Potom za 100, 1000 let nebo 2000 let bude nalezena nějaká jiná forma. Ale něco z SS ideálů zůstane a bude převzato tak, jako by Němci zvedli pochodeň Teutonů, jako převzali prvky z rytířských dob a z pruské armády, aby tím zažehli ještě větší oheň. Ať jakkoliv nazývá svět SS, hlavní pro Himmlera je, že jsou věcně neporazitelnými bojovníky germánského lidu a říše. Nedopustí, aby ona výtečná zbraň, hrozivá a strašná pověst předcházející SS ochabla. SS vytvoří pro německý národ, pro germánský národ nadřazenou společenskou vrstvu, která bude výslednicí a tmelem germánského lidu a Evropy. Musí být samozřejmostí mít děti. Právě tato nadřazená vrstva musí být nejplodnější, aby mohla dát za 20 až 30 let celé Evropě vedoucí mozky a lidi pro všechna odvětví. Kromě toho musí být tato nadvrstva tak silná a živelná, že každá generace bez výhrad bude moci obětovat z každé rodiny 2 nebo 3 syny na bojišti a přesto musí být zaručen tok krve. Hitler svěřil na Himmlerovu žádost formacím SS ochranu nejvýchodnějších hranic. SS budou kolonizovat velkoryse bez omezování a bez ohledu na nějakou tradici s revoluční útočností. Vnutí germánský zákon východu. Vycvičí každý věkový stupeň v užívání zbraní. Za 20 let posunou hranice o 500 kilometrů dále na východ. Germánský lid a Evropa, kontrolovaná, komandovaná a vedená SS, bude uschopněna čelit Asii a konflikt vypukne. Němců bude, doufám Himmler, 250 až 300 milionů, jiných národů Evropy 300 až 400 milionů.
Aby to bylo možné docílit ve 2 až 10 generacích, musí se ve východním kolonizačním území množit německá krev jako v botanické, Himmler snad chtěl říct zoologické, protože se nejedná o rostliny, zahradě, protože Asie požene proti Evropě 1,5–2 miliardy lidských hord. I tuto válku Němci vyhrají a svět je pak pro ně otevřen. Himmler odůvodňuje bezohlednost SS tímto vznešeným dílem. Strana přerostla stát. Plukovník Story, Američan, zahájil přednes důkazů o zločinnosti vůdcovského politického sboru NSDAP. Označil tento diktátorský stranický orgán za odpovědný za zločiny spáchané Německem, protože to byl sbor, který plánoval, řídil a dohlížel na vše, co je předmětem žaloby. Úzkou souvislost mezi tímto stranickým orgánem a zločiny spáchanými stranou a členy strany demonstruje žaloba na zločinech páchaných proti židům, proti církvím, proti odborovým organizacím a na kulturním lupičství páchané Rosenbergovou organizací. Politická strana, zmocnivši se ulice, připravila totální kontrolu státu a občanstva. Ovládla stát prostředky zločinnými. Její straníci zločiny prováděli ve jménu programu strany a její disciplíny. Jeden z předložených dokumentů ukazuje, jak v přechodných stádiích zápasu o moc míchal se zločin, který byl programem strany, s trestností tohoto zločinu před soudy státními. Je to zpráva nejvyššího soudu nacistické strany, žádající, aby straníci, kteří měli být stíháni pro vraždy, nebyli stíháni státními soudy a aby i řízení před soudem strany bylo zastaveno a vrazi nebyli ze strany vylučováni. Bez dalšího řízení byli říšským ministerstvem spravedlnosti a Hitlerem prohlášeni za nevinné zjištění vrazi židů, kteří provedli vraždy na rozkaz strany nebo na základě toho, že se domnívali, že byl vydán rozkaz, dále ti, kteří bez rozkazu vraždili, myslíce, že se tak má mstít smrt člena strany, i ti, kteří vraždili v náhlém vzrušení způsobeném pogromy. Nejvyšší stranický soud takto odůvodnil své návrhy. V řetěze rozkazů vznikalo nedorozumění. Národním socialistům, zejména těm, kteří byli ve straně v době jejich zápasu o moc, bylo samozřejmé, že v těch akcích, v nich strana nechce vystupovat jako organizátor, nebyly rozkazy dávány do všech podrobností a naprosto jasně. Straník se naučil vyrozumívat z rozkazů víc, než v nich doslovně bylo, zejména když se týkaly ilegálních politických demonstrací. Proto také instrukce Goebbelsova říkající, že strana tyto demonstrace nebude organizovat, byla vedoucími organizací vyložena tak, že strana nemá být jako organizátor pouze uváděna. Nacistický soud k závěru memoranda se táže, za už by nebylo vhodné jako minulost odhodit tuto starou praxi nejasných rozkazů. Takové rozkazy byly nutné v době, kdy mělo být dosaženo politického úspěchu, aniž by vláda měla možnost zjistit původ akce ve straně národně socialistické. To už je zbytečné. Každý dnes ví, že pogromy organizovala nacistická strana, ať je to přiznáno nebo ne. Odpovědnost pak berou na sebe stranické organizace, nikoliv jednotlivci. Úterý 18. prosince. Výstrahy politikům. Kéž by to, co se v norimberské soudní síni včera a dnes projednává,
nebylo jen politikům poučením, kéž by bylo obecnou výstrahou, neboť americký žalobce právě dokazuje, jak lze snadno a rychle prohrát demokracii a jak na to strašlivě doplatili nejen ti, kteří tu demokracii prohráli, nejen ti, kteří demokracii porazili, nejen stát a národ, v jehož jménu byla demokracie poražena, ale jak na to doplatil celý svět, zápolicí strany i trpní, nevněšující se diváci na to doplatili. Plukovník Story loví ve spoustě německých dokumentů důkazy o tom, jak se nacistická strana, vedená vůdcovským sborem, zahlodává do základů státní moci. Sleduje její činnost krok za krokem až k velikému skoku. Jehož výsledkem bylo, že stát už neporoučí národně socialistické straně, ale tato strana komanduje stát. Sleduje vývoj NSDAP až k okamžiku, kdy ani jeden odpovědný činitel v německém státě, ani jedna instituce, ani jeden hospodářský podnik nemohl existovat, nebyl-li podnikem strany nebo stranou naprosto sešněrovaný. Nezačalo to milionovými vraždami. Začalo to tím, že se druhé strany nechávaly na schůzích ukřičet. Že i ty druhé strany v poválečných letech si neuměly držet a posilovat moc nad sebou samým. V Německu se stalo, co je největším nebezpečím demokracie, a to, že politické strany pokládaly sami sebe za účel demokracie. Když pak potřebovali státní oporu pro strany nacistické, nenašli ji. Stát neposilovali. Sami tyto strany byly slabé. A nejenom slabé. Oni v kritických okamžicích státu a svých se snažili zachraňovat svoje drobné zájmy a prospěchy. Ve chvíli, kdy se Hitler a spol. Bezohledně žene po zmocňovacím zákoně, který mu umožnil vyřídit a likvidovat většinu demokratických institucí a vetřít se do všech státních orgánů a zmocnit se policie, politické strany mu pomáhají proti druhým politickým stranám. Hitler za nás vyřídí komunisty. Pomozme mu, zdržme se hlasování. Hitler za nás vyřídí sociální demokraty. Pomozme mu, nepřijdeme na schůzi. Hitler nám pomůže proti centru. Spojíme se pro volby s ním a pak jej převezeme. Politické strany hrály svou krejcárkovou politiku. Chytračili, spokojovali se s malými sousty, vyřizovali strany odpůrčí. V tomto hokynaření nemysleli ani na svůj ideologický program, ani na stát, ani na dlouhodobé zájmy německého národa. Mlčky nebo výslovně pomohli zničit nejprve nejsilnějšího svého partnera, komunisty, a pak podléhali jedna za druhou. Ideově pak vesměs přijali jeden základ. Nenávist proti Versajskému míru. Na tom se shodly všechny politické strany, bohužel včetně komunistů. A touto nenávistí byl rozpalován německý národ do běla. A německý národ, myslící jen na to, nadšeně šel za stranou, která mu slibovala pomstu za Versailles. Loupeže kulturních pokladů. Nacistická společnost s ručením neobmezeným vrhla se na kulturní poklady Evropy. Vrhla se na ně jako výtečně organizovaná smečka. Vyrobila si dekrety o zabavení a zabezpečení kulturních pokladů. Židé, svobodní zednáři,
odpůrci nacistického světového názoru, byli na řadě první, ale hned následovali církve, obsazené státy, jednotlivci. Neocenitelné bohatství bylo tak pro Německo připraveno. Zmocnit se tohoto bohatství, odvést jej do Německa a zabezpečit je bylo úkolem početné organizace odborníků, nazývané Rosenbergovým Einsatzstabem pro obsazená území. Byla to organizace výkonná. Za necelých 6 měsíců hlásí, že se zmocnila všech uměleckých předmětů v Polsku s výjimkou vlámských gobelínů z Krakovského hradu. Ty jsou prý někdy ve Francii, takže i těch se bude možno zmocnit. S pomocí hrdiné Wehrmacht zmocnil se Einsatzstab v západních zemích podle svého katalogu 21 903 předmětů obrovské umělecké ceny a odvezl je do Německa. Uloupené svazky vzácných knih jdou do milionů. To bylo loupení přímo ve smečce. Kromě toho lupičství organizovaného vrhli se němečtí páni na cizí kulturní majetek i osobně. Rosenberg se někdy rozčiluje. Německá policie mu bezohledně vybírá umělecké poklady. Stěžuje si, že policie pro sebe zabavuje knihy, které nemají nic společného s jejím policejně politickým zájmem. Jmenuje například knihy Církevní otcové, Katolická příručka, Historie papežství a podobně. Brzo si přestal stěžovat. Najednou se roztrhl pytel s láskou k umění. Nacističtí pohlaváři se přes noc stali kulturními. Nemohli žít bez umělecky hodnotného okolí. Každý chtěl mít svou soukromou sbírku, cenou sbírku. Začal to Hitler a Göring. Hitler si dal do hlavního stanu dopravit Dürerovy kresby, ukradené ve Lvově. Zůstanou v jeho majetku. A Göring, který zpočátku zachovával dekorum, kradl osobně docela bezohledně a veřejně. Tak v dekretu nacistickém jsou poklady ukradené ve Francii rozděleny do 6 skupin. První jsou předměty vyhrazené rozhodnutí Hitlera. Druhá skupina uměleckých předmětů slouží k doplnění sbírek říšského maršála. Göring používá členů Einsatzstabu jako agentů k soukromým nákupům. Bere je v dopise v ochranu. Dělají službu prý nezištně. To jsou jen ti, kteří by také chtěli kupovat, závidí a pomlouvají. A Rosenberg mlčí. Musí dovolit, aby kšefty pokračovaly. Ale vzpomene si na zásadu ruka ruku myje. Když je obviněn, že jsou Einsatzstabem provozovány obchody ve velkém, tu si sedne a napíše Göringovi, aby mu potvrdil, že na tom není zbla pravdy. A Göring slavnostně potvrzuje, že Einsatzstab nikdy soukromé obchody neprovozoval a neprovozuje a že se zasloužil významně o německou kulturu. Von Neurath a von Eltz. Svobodný pán von Neurath a baron von Eltz byli oba členy téže vlády. Členy vlády již dnes v Norimberce prohlasuje zástupce americké obžaloby plukovník Story za organizaci nebo zločinou skupinu a zločineckou organizaci. Oba seděli v první schůzi této nebezpečné vlády 30. ledna 1933. A oba svým hlasováním, odkýváváním a neprotestováním založili, posílili a zajistili jeden z nejhorších systémů, pro nějž už není jiného slova nežli zločinný. Byl to kabinet,
který ochotně přikývil Hitlerovi ke všemu i k novým volbám, jež znamenali hrob stranám, jež ministři zastupovali. A to jakmile je Hitler ujistil, že ať volby dopadnou jakkoliv, zůstanou oni, dosavadní ministři, na svých místech. Byl to kabinet, který zrušil všechna ustanovení o právech vlády a jejím poměru k ostatním státním institucím. Zrušil všechna nařízení, jen jedno výslovně ponechal v platnosti. Ustanovení o cestovních náležitostech a dietách. Neurath byl v tomto kabinetu ministrem zahraničních věcí. Els Rauenbach ministrem pošt a dopravy. Nebylo mezi nimi rozdílu. Oba byli stejní. Až do roku 1937. 4 léta po první schůzi Hitlerovy vlády konala se slavnostní schůze, pamětní schůze téže vlády. Hitler v této schůzi osobně zapsal do strany nacistické ty ministry, kteří nebyli dosud jejími členy, a připjal jim vlastnoručně nejvyšší čestný odznak strany. Připjal tento odznak svobodnému pánu von Neurathovi. A Neurath mu jménem všech vřele poděkoval. Nemohl však odznak připnouti baronu von Elzovi, protože ten odmítl stát se členem a rezignoval. Napsal Hitlerovi o tom dopis. Poděkoval mu za nabídku a přijetí do NSDAP. Psal, moje svědomí mi však zakazuje přijmout tuto nabídku. Věřím v zásady pozitivního křesťanství a musím zůstat věrem Bohu a sobě. Členství ve straně však by znamenalo, že bych se bez odporu musel dívat na stupňující se útoky stranických úřadů, na křesťanská vyznání a na ty, kteří chtějí zůstat věrni svým náboženským přesvědčením. Byli oba stejní. Baron von Elz však nakonec nalezl odvahu. Neurath se potopil v bahně. Předseda soudu se ptá, byla demise přijata? Žalobce, ano. Tehdy bylo možné se vzdát ministerského křesla. Ano? A předseda se jen podívá na Neurátha. Středa 19. prosince. Milion dobrovolníků na špinavou práci. Kdykoliv v nějakém svědectví najdeme zmínku o SA, vždycky to je ve spojení se slovy vnikli v noci, zničili nábytek, mučili, mlátili, skopali, zabili. Kdykoliv v nějakém nacistickém projevu je řeč o SA, vždycky je to ve spojení se slovy světový názor a charakter, láska k vlasti, spolehlivost, čestnost, pevnost, dědic a obroditel vojenské tradice německé. Obžaloba se zřejmě drží spíše svědectví než výlevů stranické nacistické poezie a žaluje Sturmabteilungen jako organizaci zločineckou. Přijala za svá slova Goebbelsova, že vnitropolitičtí odpůrci nezmizeli v Německu z nějakých záhadných, neznámých důvodů, ale proto, že nacistické hnutí mělo v sobě silnou ruku a nejstatnější, že byli SA. SA byli dobrovolníci na špinavou práci. Hitler z nich chtěl mít materiál pro novou národní německou armádu. Chtěl jich mít 6 milionů, měl jen 1 milion. Protože pak vznikaly jiné bojovné stranické organizace, které měly a mají stejnou německou slávu a čest být dnes na lavici obžalovaných jako organizace zločinecké. Je otázka,
která z těchto organizací se nacistům více povedla, zda SS nebo SA. Ale nikdo nemůže popřít, že SA jsou průkopníky. SA začínají jako teroristé ulice a schůzí politických stran. První, kdo jim ulice nechal volné, byla státní policie. Druhé politické strany staraly se o ochranu svých schůzí vlastními ozbrojenými formacemi. Byl to podivný pohled vidět před volbami, jak si stranické ozbrojené skupiny hlídají majetek strany, své stranické domy. SA však nade všemi získávají navrch ve rvačkách. Bylo v nich to, co jsme dlouho nechápali. To, čemu ani politické strany v Německu dlouho nerozuměly. To, co do poslední chvíle nechtěl uvěřit svět, když už to sousedé Německa pochopili. Bylo v tom bezohledné odhodlání porazit celý svět, podrobit jej, pobít třeba miliony lidí, pokud budou překážet rozvinutí a vítězství nacistického spiknutí proti světu. Jednotlivci SA byli vybraní jednotlivci. Z nichž byli pak vybíráni Němci, kteří vedli a řídili chladně a bez skrupulí koncentrační tábory. Spravovali zajatecké tábory sovětských zajatců, řídili tábory deportovaných dělníků z východu. Možná, že někteří už tehdy změnili uniformu. Už byli SS, nikoliv SA. Byli už Gestapo, nikoliv SA. Byli už Sicherheitsdienst, tedy SH. Byli už třeba v uniformě Wehrmachtu. Ale ve všech byl stejný náboj energie a útočnosti. Ve všech byla stejná filozofie Herrenvolku. Na daný rozkaz rozkazu vyřítili se vojensky cvičené a organizované tlupy rváčů s řevem a vypoulenýma očima, lámali odpor, budili hrůzu, tak jako kdysi teutoni. Hitler a spol. Stvořili, co chtěli. Ruce, které bez rozmyšlení vrážily dýku tam, kam chtěli, aby byla vražena. Z rytířského zákoníku nacistů. Užijeme-li slova rytířství nebo čest ve spojení s nacistickými ozbrojenými formacemi a policejními sbory, nebo ve spojení s představiteli tisícileté říše, je to rouhání. Nacisté sami však obou těchto slov užívají s tím větší horlivostí, čím více jim jejich obsah chybí. Rozhodně v jejich zákoníku není rytířskost a čest ani nepatrně podobná náplni pojmů, jež si lidstvo ve století 20. vytvořilo. Ani dnešní obžalovaní v norimberském procesu a ani nepatrná část německého národa, který čítá podle poměrně přesných odhadů spojenecké komise více než 65 milionů lidí, nerozumějí tomu, když řeknete, že Hitler lhal, rušil slovo, podváděl, vraždil svými rozkazy. Hitler nelhal, Hitler nerušil slovo, nepodváděl, nevraždil. Hitler to přece myslel s Německem dobře a tečka. A ještě jedna tečka. A konec. Konec hovoru a konec diskuze. Takové ještě dnes Německo je. Lež pro Němce není lží. Podvod pro Německo není podvodem. Vražda pro Německo není vraždou. Účel světí prostředky. Dělají-li dva totéž, není to totéž. To je jejich německá filozofie i nyní po konci války. Ale to není jejich morálka. Nikdo nemůže žít bez nějaké morálky. I Němci měli svou. Když americká obžaloba předložila soudu na důkaz bestiálnosti vedení koncentračních táborů preparovanou lidskou hlavu a tetovanou lidskou kůži,
jež si Koch a jeho žena pro potěšení postavili na své stoly, namítal obhájce Kaltenbrunnerův, že německé soudy odsoudili Kocha k smrti i jeho ženu a že oba byli popraveni. Chtěl tím říci, že i německé soudy nacistické nesnesly něco tak barbarského. I snesly. To byla pro ně maličkost. A nepopravili Kocha a jeho ženu, protože nechali zabíjet zajatce pro pěkné tetování, nebo že pověsili Poláka, aby měli jeho hlavu ozdobenou ozdobou pro svou ložnici. To slavné německé soudy ani v nejmenším nezajímalo. To nebylo v jejich zákoníku. Ale Koch a jeho žena se dopustili milionových zpronevěr, čímž poškodili o 100 000 důstojníky SS, vedoucí gestapa, pokladnu strany a tím způsobem taky stát. Proto a jen proto, že nakradli miliony, byli oba popraveni. Nejzajímavější případ je uveden v oficiálním dokumentu německém. Nejvyšší soud NSDAP je dojat nad osudem SA, jimž jsou činěny výčitky, že zavraždili několik Židů. Soud říká, dovedeme si představit, jak bylo často těžké pro SA nebo SS, když měl v noci vniknout do bytu politického odpůrce a oddělat ho v přítomnosti jeho ženy nebo i jeho ženu zabít s ním. Oči se sami zarazí. Je to docela nečekané v nacistickém dokumentu. To jsou v nich jiné věci a nebylo to pro nikoho těžké. Čtete znovu pozorně a najdete to, co jste přehlédl, čímž vysvětne další poučení o rytířkosti a morálce nacismu. Věta zní, jak bylo často těžké pro SA nebo SS, když měl v noci v civilních šatech vniknout a tak dále a tak dále. Ne to, že vnikl, ne to, že zabil v přítomnosti manželky oběti nebo zabil i ji, ale těžké pro SA nebo SS bylo, že to musel dělat v civilu, že neměl uniformu. Soudce prohání prokurátory. Není možné odejít na vánoční prázdniny a nezaznamenat, že poslední dny před vánoční přestávkou byly pro americké prokurátory, plukovníka Storie a majora Fara, dny horkými. Předseda soudu, Lord Justice Lawrence, je v pravém slova smyslu proháněl a potápěl. Story, na němž ležela hlavní tíha obtížného důkazu o zločinnosti nacistických organizací, byl nakonec přiveden z míry, ztratil ducha přítomnost, pletl se a dokonce se červenal. Far, neúnavný, odolával lépe, ale i on občas kapituloval, pustil svou koncepci, přeskakoval celé partie připravené řeči a vynechával řadu nachystaných citátů. Nelíbilo se nám to. Zejména ne proto, že se to velmi líbilo obžalovaným. Stačilo však, abychom se vrátili pozorně několik dní zpět a promysleli si pečlivě, co důraznějšímu postupu soudu předcházelo. A začalo se nám to líbit, protože jsme znovu poznali, jak vzácně spravedlivý je Lawrence. A spravedlivý soudce je přece všechno, co svět potřebuje. Lawrence měří všem stejně. V procesu, který řídí, v procesu, který zakládá moderní trestní právo mezinárodní, který má poprvé v dějinách trestně soudit stát za to, že připravoval a vedl útočnou válku. V procesu, v němž má být za zločineckou organizaci prohlášená celá vláda jiného státu, v němž vystupují jako žalobci 4 velmoci, jež jsou nejenom vítězi, ale představují i mezinárodní vůli k odstranění války a násilí v mezinárodním životě vůbec. V procesu, který chce být nejen odsouzením minulosti, ale základem budoucího soužití, nemá místo žádný jiný soudce, než soudce naprosto spravedlivý.
a procesní spravedlnost vyžaduje, aby zásady procesní pravily platily pro každého stejně. No, žalobci si před zahájením projednávání otázky kriminality jistých nacistických organizací vyžádali, aby je obhajova nechala pronést obžalobu a důkazy a neprodlužovala proces tím, že by ke každému dokumentu podávala námitky. V odůvodnění návrhu řekla obžaloba, že by se muselo jednat o každé věci několikrát, že by se muselo vždy a znovu mluvit o téže věci a podobně. Soud toto stanovisko uznal a přijal. Obhajoba po dobu přednesu obžaloby mlčí, bude mít příležitost promluvit, až obžaloba řekne, co říci měla v úmyslu. Kromě toho si vyžádala obžaloba, aby byla obhajoba přidržována přísně k věci projednávané a aby, bude-li veden důkaz svědectvím nebo jiným způsobem, byl při jednom výslechu nebo jednom čtení vyčerpán celý obsah dokumentu nebo svědectví, i když se týká jiného úseku nebo jiného obžalovaného. A soud to přijal. A hned to aplikuje na každého, kdo mluví. Protože mluví obžaloba, zaráží ji, jakmile opakuje, co už bylo řečeno. Jakmile se vrací k dokumentu, který již byl předložen. Jakmile pracně znovu dokazuje, co soud již pokládá za dokázáno. Obžalovaní měli potěšení, ale jejich obhájci ne. Vědí, co na ně čeká. Zákaz posílat urny. Všem velitelům koncentračních táborů byl vydán 12. září 1942 tajný rozkaz týkající se posílání uren s popelem vězňů zemřelých v koncentračních táborech. Rozkaz zní: podle sdělení velitele bezpečnostní policie a Sicherheitsdienstu v Praze byly do protektorátu zaslány urny zemřelých Čechů a Židů, aby byly pohřbeny na domácích hřbitovech. Na základě různých událostí v protektorátě, demonstrací, pobuřujících nápisů nepřátelů říše na urnách zemřelých vězňů, v síních hřbitovů, domovských obcí, hromadné putování ke hrobům zemřelých vězňů a tak dále. Zakazuje se od nynějška posílat urny s popelem zemřelých vlastenců a Židů z protektorátu. Urny budou uschovány v koncentračních táborech. V pochybnostech o uschování uren budou dány ústní instrukce na úřadě SS. Tento dokument, jež má číslo 2199 PS, předložila dnes obžaloba spolu s množstvím dokumentů o činnosti SS v koncentračních táborech soudu Norimberku. Jistý dokument, zabývající se Československem, je tajná zpráva generála SS Joitnera o zločinech SS v protektorátě v době staného práva v roce 1941. Zpráva je adresována Himmlerovi. Waffen SS hlásí, že do 14. října vykonali v Praze 99 poprav zastřelením a 21 poprav oběšením, v Brně 54 poprav zastřelením a 17 poprav pověšením. Celkem hlásí 191 poprav. Zpráva ohlašuje podrobný raport o ostatních opatřeních a jednání SS. Takže vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje Norimberku. My si teď pustíme písničku a po písničce trochu příjemnější předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.